Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Graveyard Keeper z našeho Let's Play z DLC Stranger Sins. Gary, máš pro nás další úkoly, další artefakty? Holy Mother of God. OK. My máme Clay Pot of Tar, to jsme někde vykopali. Carved, vyřezaný kus mramoru, myslím. Ne, marble je něco jiného. To no. Síru, to máme. A 5 zlatých nugetků. Okej, okay. Nestačí ti kuřecí nugetky? ne. Dobrá. Takže jdeme udělat tu zlatou bistu. Jak to tak vypadá. A jdeme pro ty zlatý nugetky, dáme mu to všechno. Všechno to budeme dát, budeme jenom přehrávat ty útržky z minulosti, okej. Okay. Takže co, že jsme to měli, dobrý, pamatuju si to. Zlatou bistu a 5 zlatých nugetků. Doufám, že tam máme dost zlata, to teda doufám. A bistu snad uděláme snadno. Možná bychom tam mohli mít nějakou vyrobenou, i když nepamatuju si, že bychom nějakou vyráběli, to by musela dělat hlavně Mumla asi. A tady ne, tady ne. Tady, výborně, co na to potřebujeme? Jej, sakra, polished brick of marble. To můžeme vyrobit rovnou, výborně. Vyhlazený kus mramoru, řekněme, že to je mramor, je to mramor, mě to nedá. Počkejte, slovník. Anglicko, český slovník nemám, takže Google překladač. Korejština, angličtina. Marble. Mramor, tak jsem měl správně, tak jsem měl pravdu. OK, takže to by bylo. A bum bum bum. A máme 80% šanci, že to uděláme, tak snad to uděláme. Snad to bude. A yes, výborně. A teď ty zlaté nugetky, ty by mohly... teď jsme měli bronzovou, šej. Ty by mohly... Ne, zde. To je želé, počkej tady, myslím, že jsou... Yes, 9 jich máme, výborně, dej mi jich 5. Díky, síru máme. Všechno ostatní máme. My toho máme, to je krásný. Je zajímavý, ale že jsme nemuseli vůbec s ním mluvit, že nám vůbec nic... neřekl, že po, to je rychlejší durima, ne? Že po nás nic nechtěl, rovnou nám to zadal a bylo to. No, okay. Tak jo. Ne, nechci si to přehrát znova. Chci si promluvit s Garym. Tak, hele, tady máš hlíněnou misku plnou. Tady je dehet, myslím, že není to dehet, něco takového. Jo, to vyšlo. To bude z každého bude nějaký video. Ajajaj, to bude video, ty kráso. To se namluvím, to se umluvím tuhle epizodu. A konečně! Co se týče té invaze chodících mrtvol, obživlých mrtvol, já, králiové, zde zakazuji komukoliv, aby o tom mluvil, nebo myslel, že by mohl... protože jsme... Že se to stalo kvůli tomu, že jsme zničili ten starověký most. Věřím, že to je... vyhlašuji vám, abyste věřili, že to je hněv nového boha. Spalte ho, spalte všechny! Zrádce! Buď dobrý a kaj se před svým koncem. Jo, dobrá, no. Jo, zasluhuji si smrt, jsem zrádce, bla bla bla. Mohl bych být se svými milovanými díky starověkému bohu a potom pomoci vyvolat mistra z portálu. Kacířství! Mistr přišel k nám dolů z nebes. Nudí mě to, upalte ho a pojďme domů. Moc rychle, moc textu, já nestíhám to. Počkejte, Horadrik má pravdu. Mistr se objevil z portálu. Viděl jsem to na vlastní oči. Kresvolde, přestaň, jak se opovažuješ?
A také mistr odmítl veškerá náboženství. Jak by se mohl stát novým bohem? Kacířství, zrada, stráže, hopte se Kresvolda. Luciusi, tvá tvář vypadá tak vtipně, když křičíš. Co se stalo? Co se stalo? Kdo vypl světla? Hradriku, přestaň s sebou hemžit, nebo ti uříznu ruku místo toho provazu. Kresvolde, jsem slepý. Ha, jako obvykle, zachraňuji tě od ohně a stále nejsi spokojen. Přetupálení ti zachraňuji. Bingo! Takže co, poběžíme nebo budeme čekat, než se jim vrátí zrak? OK, wow. Což jsme mu to dali teďka, to jako první, to bylo myslím, že tam ta miska, ne? Mimochodem, slyšel jsi ten příběh o králi Jovem? Joe první? Ne, neslyšel. Poslouchej. Vládl před dávnými časy. Neskutečně dávnými. Takže jeho, nebo vládl dlouho asi. Takže jeho netrpělivý potomek, nebo následovník, blablabla, aby se nestihl, okej. Ale velmi se bál otcova vzkříšení. Takže nakázal, aby otcova hlava byla pohřbená odděleně od jeho těla. Haha, to je úžasný příběh. Co říká ten stroj? Říká prsten knižky a patří farmářově ženě. Ale ta je mrtvá, že? Zkusím si promluvit s farmářem. Co ještě? A jo, kněžská něco, signet. Co je signet? To jako znak, nebo znamení, nebo pečeť, okej. Dobrá. Takže počkej, teď on nám dal teda, jo, my jsme dali tamto a on nám teďka dal ty úkoly, okej, dobře, tak jo, to máme. Nemáme já plnej ten, skoro mám plnej. A můžu tohle, ježiš, my zase nemáme rychlost. Můžu tohle já dát už nahoru? Můžu, okej. Tak jo, to tam dáme, výborně. Takže za Digem. Bude tam Dick v noci? Je tady Dick, Dick je tady vždycky. Ding dong, bing bang bong, Dick jsem já, to jsem já. Zeptáme se ho na tu pečeť. Už si snědl můj dort s včelým jedem? Byl dobrý? Samozřejmě. Skoro jsem zemřel blahem. Digu, máš takovou obyčejnou věc, kněžskou pečeť. Určitě to není příliš chutný. Nevadilo by ti, kdyby si ji vzal? Ve skutečnosti je docela sladká. Každé ráno ji namáčím do medu a pak kolizuju. Poslouchej, celá vesnice začíná šílet ohledně tvých krysích závodů. Taky bych chtěl závodit. Hlídač majáku má ty nejlepší krysy. Jednu by přines. A já si zatím najdu něco jiného na lizování. OK, takže za hlídače majáku, výborně, to můžeme mít nad ránem. A k farmářovi musíme ještě zajít, ale to je všechno až nad ránem. Jakes. Jenže myslím, že farmář, teda hlídač majáku je tam docela pozdě až, takže půjdeme se asi odpočnout na chvilku. Ha, zajímavé, jsem tady čekal na farmáře od noci až do rána a teď je poledne, popolední dokonce, a když jsem přišel ke dveřím, on jednak nevyšel vůbec ven, ten jeho syn, jo, ale farmář ne, a když přijdu ke dveřím a dám, tak je špatné se vloupat k ostatním lidem domů v noci. Ha. Skvělé, ta hra si myslí, že je noc. Výborně, takže jdeme asi opravdu spát. Zajímavý bug. Výborně, následující den je zde farmáři. Zeptáme se na jeho ženu.
Hele, nerad tady vidím tu tvoji smradlavou zarostlou, ten tvůj smradlavý zarostlej ksicht každý den. Jen jednu otázku a přestanu tě otravovat. Ptej se rychlej. Utíká mi práce. Ohledně tvé ženy, víš, to není vůbec tvoje starost. Nech toho. A drž se ode mě dál. Slyšíš mě? Drž se dál! Proč tak zbělal? Možná jeho syn bude výmluvnější, nebo bude se mnou chtít mluvit. Okej, tak s tebou si asi nepromluvíme. Co se synkem? Nepotřebuji dokončit svoji práci, nebo bude otec strašlivě naštvaný. Zeptáme se na jeho matku. Vypadá to, že otcova nálada je dnes dokonce horší, než je to obvykle. Zeptal jsem se ho na tvou matku a podivně se naštval. Miloval mamku tak moc. Byla hrozně krásná a milá a hodná, ale byla slabá, byla často nemocná a občas omdlévala. Bylo hrozné, bylo srdcervoucí, když zemřela. Otec od té doby truchlí. Jeho strýc Miller, mlynář, bude možná vidět více. Tak jdeme za Millerem, mlynářem, co pak nám poví o téhle telenovele. Jestli bude vidět více. Jsem tak unavený, bez práce, víš není co dělat. Hele, ohledně farmářovy ženy, víš o tom něco? Ahoj. Chceš soutěžit s mými krysami? Můžeš to zkusit? Mohl bys mi říct něco o tvé, o manželce tvého bratra? No, byla léčitelkou. Úžasnou léčitelkou. A byla úžasně krásná. Můj bratr se do ní zamiloval. A poté, co mu zachránila život. Díky jejím neuvěřitelným schopnostem, oni lidé někdy říkali, že čarodějnice. Měl by ses na ní zeptat Kloto v bažině, možná bude vidět více. Jajks. Dobrá, jdeme za Kloto. Ach, Kloto, co mi povíš ty? V další epizodě o farbářově ženě jste viděli. Nebo uvidíte. Kloto, znala si farmářovou manželku? Možná by si mi mohl uštědřit nějaký ten kompliment. Jsem tak sama tady v té bažině. No dobrá, Kloto, tvá brada je tak atraktivní. Všechny tři. Aha, drahošku, jsi tak roztomilej. No dobrá, poslouchej. Znala jsem farmářovou ženu. Mnohem líp než všichni ostatní. Bella byla má sestra spolu s Jane. Oba mě opustili zde a přestěhovali se do vesnice. Obě se dokonce provdali. Bella příliš mnoho používala svou magii pro léčení lidí a přinošení svého syna a dcery. Jsme nesmrtelné, ale používání magie vysává náš život. Bella svůj ztratila a zemřela. A co ty? Ty taky používáš svou magii? Já beru lék. Poškozuje mou paměť, ale zachraňuje mě. Jak smutný příběh. Už jsem slyšel dost. Je čas vrátit se k farmáři. No hurá, teď ještě kdyby mě tam někdo odvezl. Nemá někdo Uber? Asi ne. Středověký Uber. Co jsem to vypil? Něco jsem vypil. Snad to nebyl otrávený med. Teď jen abychom to stihli všechno v jeden den. Hele, ohledně Belly. Už jsem ti říkal, abys mě nechal bejt. Co víc chceš? Jenom chci říct, že s váma soucitím a upřímnou soustrast. Vaše žena byla úžasná. Její smrt je skutečnou tragédií.
Ty víš, inkvizitoři jednou mluvili o jejím upálení jako čarodějnici, ale pak byla hodně nemocná. Takže jsem jí požádal, aby přestala léčit lidi. Ale řekla, že příliš mnoho lidí může být zachráněno výměnou za jeden život. A pláče. Radši ho nechám být na chvilku. Takže příští den se jako... Počkej, můžeme teďka? Můžeme teďka. Jsem se příští den. Použila svou magii, aby donosila dceru. Vždycky o ní snila a to jí zabilo. Já vím, poslouchal jsem... Já vím, poslyš, potřebuji prsten tvé ženy. Mohl bys mi ho prodat? Měla dva stejné, naprosto stejné prsteny. Jeden je v jejím hrobě, v poli, nebo na poli. A ten další, ta jediná věc, která mi zůstala. Nebo kterou mi nechala. Takže si může vzít tenhle prsten za jeden zlaťák. Aby to utratil, aby měl peníze pro své děti, a nebo ať to neprodává. Hele, jo, vezmu to. Bella vždycky říkala, že náš syn by měl studovat na univerzitě. Utratím ten zlaťák na to, aby tam šel. Díky, příteli. Brně, cool. Počkej, takže to je ten prsten, nebo... Nebo... Je tady v tom hrobě. To je tenhle hrob. To je docela hnusná mrtvola. Počkej, bude to stačit? Zajdeme za... za... Gerim. Máme to přinést Gerim. OK. Třeba bude pravej. Třeba nebude pravej. Uvidíme, co nám k tomu řekne. Počkej, sakra. Je vůbec první ten prsten? Třeba není první. Třeba je tam první něco jiného. Do prkýka, to si nepamatuju. Třeba musíme udělat jako první něco, ty krysy, že jo, vlastně tam byly, musíme... k majáku, sakryš. K majáku se musíme dostat. Hele, Gary, počkej, mám prsten, doufám, že je pravej, koukni na to svým bystrým okem. Tady je. Hele, poslouchej, farmářová žena je Bella. Bella? Kloto a Chain? Kněžky sestry? Přesně, tohle je její prsten. A je to on asi. Asi je to on. Uvidíme. Kloto, sestro, pojďme domů. Musíme si promluvit. A potom ti musíme dávat sedativa. Zradili jsme našeho boha, Bello. A musíme být potrestány. Všechny. No všichni. Kloto, zabití tisíce lidí najednou je špatný nápad. To je. Proto jsem přečetla to kouzlo třikrát, abychom zabili najednou 3000 lidí. Všechno je připraveno. Čas pro Necronomicon. Co? Můj pane? Přečetla jsem špatně? Má bývalá knižko. Jak se opovažuješ mě otravovat? Já bych nikdy... Digus! Digus mě zradil, tenhle rituál měl zabít naše nepřátele. Mě podvedl. Má pravdu, starověký bože. Změnil jsem rituál, abych s tebou mohl mluvit. Poslouchej mě. Jsi naši poslední naději. Starověký most je zničen. Naši mrtví zde zůstávají jako zombí. Zabíjejí lidi. A nikdo tohle šílenství nedokáže zastavit.
tohle už se mě netýká, smrtelníku. Opravdu? Brzy už tady nezůstane nikdo, kdo by se k tobě bodlil. A poté zmizíš. Už teď jsi slabý. Jinak bys si odolal tomuhle rituálu. Kromě toho... Tvé oko škube. Chceš se koukat dál? Přijde mi jako, že si tahle věc ze mě dělá srandu. Kde tam jsem? V těchto těch obrázcích z minulosti. Možná je to rozbitý. Možná. A možná... Nemám minulost. A ten hrob... Mě dal život. Nějak. Blá, blá. Nic použitelného. Pořád je tu naděje. Ten seznam ještě není kompletní. Už mi dochází trpělivost. Ha, okay. Takže teďka máme donést kněžskou pečeť. Zvládneme to dneska ještě donést kněžskou pečeť? Já to nevím, tím si nejsem jistý. Minimálně jeho noc zase do prkínka zeleného. Minimálně stihneme pohnout nějak s tím úkolem, abychom do příště stihli to dojet, uvidíme. A hlídač majáku vyšel ze své chajdy. Hele, ohledně Krysy, prodiga. Zová! Z čehokoliv mě podezíráš, dej jsem vinen. Popravdě dneska jsem já ta oběť. Co se stalo? Neberou? Nějaký kluk z města procházel kolem majáku, hrál si na svou flétnu a jak odešel, všechny mé krysy šly za ním. Sakra. Doopravdy jsem si chtěl půjčit krysu. Koukol prodává krysy. Ale nikomu to neříkej, že jsem ti to řekl. A za koukolem, skvěle, tady je tam v noci. Je výborný, že je teďka ráno a že jsem celou dobu spal a že jsem se teleportoval pomocí kamene, takže teď musím jít pěšky zase domů. Zhůru za koukolem. Už po 150. Hele, ohledně krysy prodiga. A pojď se s tím hrbem. Pojď se na mou sbírku. Je to tak inspirující vidět hrbáče, jak tady chodí kolem. Já se zajímám o závodní krysy. Aha. Ale všechny mé krysy byly prodány. Všechno je to díky mému obchodnímu partnerovi, Piperovi. Sebral všem ostatním krysy tady v okolí a prodal je do městské zoo. Všichni krysí trenéři za mnou přišli, dali mi své peníze za mé krysy. A má nejlepší krysa byla prodána čikánskému baronovi. Okej. Okay. Ten by se mohl být teoreticky v noci zůru, ne? Takže krysař přišel a zahrál svou písničku na flétnu a krysy odešly. Hele, můžu si počítat tvoji krysu? S dovolením, mohl bych si půjčit vaši krysu? Potřebuji na závod. Mou krysu? Ale já jsem si nekoupil. Podívej se na něj. Viděl jsi někdy takové chytré, moudré oči? Jako jsou, nebo tak moudrou, nebo chytrou tvář? Tahle krysa je ta pravá. Bude hlídačem všeho vědění cikánského lidu. Jednoho dne zemřu a je to má povinnost podělit se s touto krysou se vším, co vím. Dobře, chápu tě. Takže kolik zlata chceš? No,
Tak teď už se bavíme na k věci. Jeden zlaťák a ta krysa je tvoje. Jo, tady máš zlaťák, vem si to. Dobrý obchod, můj příteli. Ha, výborně, máme krysu. Hej, digu, mám krysu, pojď sem. Ještě, že s těma lidma můžu mluvit i v noci. Jediný štěstí to je, jestli bych musel jít každý. Kdybych musel jít po každý rozhovoru zase spát. Ha, ší. To by... Ne, digu. Digu, kde je dik? Dik, bibam bum. Digu, kde seš? Bibam bum. Dik tu není. Šajt. Budu muset počkat na diga. Aha, Dick konečně vylezl ze své chýše. Ding dong, bing bang bang, Dick, jsem já, to jsem já. Tady máš svou krysu, super krysu. Wow, to je hustý, Dick, hurá. Tady přichází můj debut. Díky, můj chlapče, já... Co? Nevím. Výborně, ale budu potřebovat tvou pečeť. Ta? Jakou pečeť? Tvou pečeť? Pečeť, kterou si rád olizoval. Olizoval pečeť? Foj! Koho by to napadlo? Prostě mi ji dej. Vem si ji samozřejmě. Stejně bych ji zahodil. V každém případě. Jak je to? Vtipné předstírovat, že jsi blázen. Je to podivný svět. Jediný způsob, jak chytrý muž může přežít, je předstírovat, že je blázen. Okay. Dobrá. Máme to. Máme pečeť. Výborně. To je paráda. Takže se podíváme na ten poslední příběh. Teďka? Nebo příště? Asi příště. Takže pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost. Ne, podívám se teďka. Krysí závody? Celá vesnice blázní. Je škoda, že nikdo nebere sásky od mluvící lebky. Wow. Kontrakt je připraven. Když ho smlouva je připravena, když ji podepíšete, svět bude zavázán. Jestli už bude smlouva porušena, starověká kletba se vrátí. Jsme připraveni. Tak začněme. Jak jsme si to nacvičovali? Mír, ne válku. Víru, ne kacířství. On je němý. Svobodu, ne vězení. Odpuštění, ne pomstu. Naději, ne zoufalství. A lodě mrtvých, ne chodící mrtví. Ručitel kontraktu bude hrobař. Všichni, co se zde podepíší, budou nesmrtelní tak dlouho, dokud smlouva bude platná. A na závěr ten skutečně vinný muž bude potrestán. Jejich ztracené duše budou zfázány s jejich umírajícím masem navždy. Okay. Nezávidím těm skutečně vinným lidem nebo mužům. A vy musíte znovu postavit vesnici. Ale pamatujte na bezpečnost ohledně ohně. Otče, zníš, jako kdyby si nás opouštěl. Náboženský konflikt, krvežízdivé kněžky, a červenooký bůh, bohové, to už je v mém věku moc. Plus je zde ještě
mnoho sladkostí, které musím vyzkoušet. No. Zatracený červenovokej bastard. Já to viděl. Ale nerozumím tomu proč. Gary, uklidí se. Co teda si? Jove! Stal se chodící mrtvolou. Kvůli těmhle těm bastardům. Věčně hnící maso. Pekelná bolest. Byl to jejich trest. Jove se dokonce ani nedokázal zabít. Gary, já jak skvělý vtip. Joveho syn mu dokonce pomohl mu odříznout hlavu. Jsem tak udavený. Je tak těžké. Pojďme to zkusit ještě jednou. Jsi si jistý? Ano. Cihla z kostela. Jdi prosím. Že by konec. Že by poslední cihla z kostela. Cihla z kostela. Okej, prvně. Ale co ta síra? Co ty nugety? Co ta další věc? Co tam byla? Nevím, to bude příště. To bude příští epizodě, protože Bradešek je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper z nového DLC Stranger Sins. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.